Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním setkání u příležitosti slavnostního zakončení základní školní docházky žáků 9. třídy ze základní školy Oslavická. Hned na úvod našeho programu dovolte, abych předal slovo naší paní ředitelce, magistře Evě Bednářové. Rodiče našich deváťáků, jejich přátelé, kamarády, sourozence a ostatní, kteří se přišli podívat při této vzácné chvíli na naše ještě deváťáky. Také bych zde ráda přivítala pana starostu Kamera z města Lokalitřičí, pana místostarostu Kamana a hlavně taky náš pedagogický sbor. A někde tady máme i pana školníka, kterého děti také pozvali. To mě taky velice potěšilo, takže Miloši, taky tě zdravím. Tím příkladem pro mladší žáky. Já jsem 5 let na základní škole Slovická jako ředitelka a tihle teda opravdu byli fantastiční. Já rodiče vám strašně děkuju, jakou práci jste na nich udělali, protože málo kdy mě něco takhle dojímalo, tohle jsou fantastiční lidé. A nejen, že pomáhali mě fyzicky, když jsem potřeba něco odstěhovat, kluci děkuju. Děkuju holkám, jak se na mě krásně usmívali, jak se krásně chovali, jak pomáhali těm mladším, když potřebovali i vy kluci. Děkuju moc, já jsem opravdu úplně šťastná, jak se nám to povedlo. A opravdu děkuju za to, že jste mi dali tenhle školní rok, protože jste pro mě obrovská inspirace a dokázali mě tihle deváťáci, že za to stojí tuhle práci dělat, protože když budu mít takovýhle výsledky, tak budu strašně šťastná a určitě i mý kolegové. Já si tuhle myšlenku od jednoho vzdělaného člověka. Ne děti, mladí lidé. Já vám přeji, abyste v životě hledali, našli a bádali nad třemi věcmi, aby se vám vyhly tyhle tři věci, kterých se vyhýbejte, a to je pýcha, sobectví a lhostejnost. Já vám přeji krásný, šťastný život a ať potkáváte na té cestě spoustu úžasných lidí a ať se na nás někdy přijdete podívat, protože my na vás určitě vzpomínat budeme. Děkuji vám všem a přidal bych slovo panu starostovi. Díky. Dámy a pánové, děkuji za slovo a jsem velmi rád za to, že jsme z pozice zřizovatele zváni vždycky tady k těm tradičním akcím, jako je poučení žáků s 9. třídami. Já chci říct, že tady je potřeba podtrhnout slova paní ředitelky, protože tomu moc není co dodat, tak já se pokusím jenom v krátkosti říct, že my jsme na vás, jako na rodiče, pyšní za to, že jste dotáhli se svými dětmi tady tu dlouhou, minimálně 9letou misi, která vrcholí dneškem, a na vás jsem pyšný za to, že jste to s těmi rodiči vydrželi, že jste je poslouchali. A moc vám přeji, abyste v tom nastávajícím čase, ať už půjdete rovnou do zaměstnání, nebo se budete věnovat navazujícímu středoškolskému vzdělávání, či následně i tomu vysokoškolskému, abyste zkrátka vždycky našli to, co vás bude bavit. Abyste jaksi si vědomně dokážete zhodnotit, v čem jste lepší než ti ostatní, a na to jste se soustředili, protože věřte mi, že pak, když to naleznete, pak, když se vám to povede, a může to být skutečně i něco úplně jiného, než co budete studovat, to se prostě stává. Ale když si to uvědomíte a budete se na to umět zaměřit, zacílíte na to, stanete se v tom lepšími než ti ostatní, tak vás to učiní šťastnými, nejenom v tom profesním životě, ale i v osobním. A já vám moc přeji, abyste to nalezli. A vám přeji, abyste si užili dnešní odpoledne, protože je to dost možná naposled, co vidíte tady tu sestavu pohromadě. Děkuji za pozornost. Pedagogové, vážení rodiče a vážení žáci základní školy Oslavická. Já vám musím říct svoji zkušenost za půl roku, co jsem místostarostou a chodím se dívat do škol a zvou nás neustále na nějakou lekci, já jim za to děkuji. A samozřejmě vždycky jsem si tu návštěvu té školy, zejména tady školy Oslavická, kterou jsem měl možnost jeden rok navštěvovat v 5. třídě v roce, to je nechtěte vidět. A ta škola udělala ohromný pokrok, celé naše jako základní školství. Ono sice v médiích, v různých diskuzích a tak, slycháte spoustu
kritik, diskuzí a tak, co je špatně, co je dobře. Ne, je to tak, že naše školství udělalo ohromný kus práce. Vy jste udělali 9 let práce, vaši rodiče se vám věnují mnohem víc, než se věnovali rodiče dětem třeba před nějakými 20 lety. Takže máte za sebou velký kus práce, obrovský kus péče, co do vás dala škola, co do vás dali vaše rodiče. Jste na tom perfektně a já vám přeju, abyste tohleto beze zbytku využili. Aby, ať už vás osud odvede kamkoliv, na učiliště, na střední školy, do zaměstnání, na vysoké školy, do jiných měst, já vám přeju, abyste vždycky našli dostatek odvahy a klidně i drzosti pro to, abyste pro sebe a pro svoje blízké udělali kus dobrého, abyste se něco nového a dobrého naučili, abyste něco nového získali. Dokázali z vlastní iniciativy zorganizovat i připravit mnohé akce třeba pro žáky prvního stupně naší školy. Namátkou můžu jmenovat třeba velice pěknou mikulášskou besídku, anebo z nedávné doby dopoledne plné her a různých zajímavých aktivit u příležitosti dne dětí, kam za 2 měsíce nastoupí, ale i v celém dalším jejich životě. Když budou vytrvalí a přidají k tomu trochu píle a zodpovědnosti, tak věřím, že dosáhnou úspěchu jak v osobním, tak i v profesním životě. Jirka Šubert. Odpovídající naší třídě. Bylo to o panu profesorovi, který napsal na tabuli číslo 1, zároveň je to takové matematické, takže to docela odpovídá. A vysvětlil, že toto je číslo, které znamená lidskost, což je nejdůležitější hodnota v životě. Najednou vymazal číslo 1, které stálo na začátku a na tabuli zůstaly jenom vlastně nesmyslné nuly. Tento článek mi přišel opravdu odpovídající, protože právě lidskost, o které tady mluvila paní ředitelka, byla takovým asi hlavním pro naší třídy. Nikdy nezapomněli pomoct kamarádovi, když je člověk požádal o pomoc, pomohli mladším spolužákům, sobě navzájem. Když jsem je potkala na chodbě, vždycky se prostě vždycky pěkně pozdravili, slušně pozdravili, usmáli se. Člověk prostě mezi ně velmi rád chodil. Denis Břeska. Tomáš Břeska. Klára Habišová. Barča Novotná. Barča Poláková. Žanda Pospíchalová. Michal Prokop. Naše cesta začala 1. září 2014, kdy jsme se poprvé sešli v jedné třídě a měli strach z toho, co se bude dít a jak je to v té škole asi bude. Dostali jsme moudro, hodnou a milovaní ústavku nebo Šedlahovou. Jiné věci, ze kterých jsme valili oči, ale přicházelo k nám postupem času i plno nových spolužáků. Vzali jsme je mezi sebe a snažili se vytvořit kolektiv. V březnu 2020 jsme byli posláni na několik měsíců do karantény a nastala distanční výuka. Myslím, že pro nás všechny to byla velká výhoda, hlavně co se týče známek, protože někteří z nás prošli fyzikou a dalšími předměty jen kvůli distanční výuce.
Když jsme jako třída byli spolu, potom přišli prázdniny a my jsme se sešli až v září. Od mé třídy nás čekal lyžák, který jsme museli v sedmé třídě kvůli covidu odložit. Lyžák jsme si všichni moc užili a přece jenom nás zase jako kolektiv o trochu zblížil. Now move on like you put the right way back on the shadow.
A ještě jsem zapomněla říct jednu věc. Díky vám, učitelům. Já jsem poděkovala moc rodičům, ale bez vás, kolegové, by to vůbec takový nebylo. A já vám děkuju za tu práci, kterou jste dali na těch dětech taky. Takže všem děkuju a přeji vám krásné léto. A jestli máte u nás ještě mladší děti, tak už se zase na ně moc těšíme. Mějte se krásně, děkuju.